Zdravíčko, už to je třetí díl, že asi? No, myslím, že o tři to budou. Tak, dnes jsem za svůj úkol pojal, že se teda přestěhuju na nějaké definitivní místo. A zkoumal jsem tu okolí, hodíme se zase na netopejra. Ups, tak. A okolí zde vypadá takto. Jedna jediná vesnice, kterou jsem našel mimochodem, je tady ta malá. Nikde v okolí moc vesnice nejsou. Můžeme se podívat na mapu. Tohle to jsem, tady je ten tábor, čili tady teď jsem. Tohle to jsem tady tak nějak oblétal. A víceméně hory a lesy jsou tu všechno na jedno brdo, ty biomy. Akorát jediný takový je tady velký prales, to je všecko velký prales. Ale jinak je to všechno stylem lesy, hory. A říkal jsem si, tady je teda ten, že tady tahle ta planinka, nad kterou se teď nacházím, nebo možná ve větším rozsahu tady tohleto údolí, řekněme, tady takhle nějak, bych asi zvolil jako svou základnu. Přestěhuju se tady někde doprostřed, pokácím tu pár stromů a postavím si tu nějaký začátek, asi někde tu. A pak se uvidí, co by se dalo dělat s těmi různě stěnami v okolí a tady tím trčící věcí a jestli to celé třeba splaníruju a srovnám a budu stavit do roviny, nebo jestli nějak využiju i tady těch trčících kousků. Ale v zásadě myslím, že tady by to mohlo být zajímavé, tady v té rovině. Takže mám sekírku, mám. Takže já teď sletím dolů, trošku tady prosekám stromy, aby mi tu vznikl nějaký palouček. A pak začnu nosit věci, no postupně uvidíme. Za chvíli se potkáme zase. Tak, palouček, čistinka pro základní věci a začneme stěhování. Ještě bych dodal, že mě upozornil Ben Yeti. Mám tady, no dá se říct, problém, ne, problém je silné slovo, ale v tomhle modpacku není vyřešena unifikace oréček, takže mám několik druhů mědi, několik druhů cínu a podobně. Takže jsem nainstaloval nějaký mod, který má automaticky unifikovat ty oréčka, aby byly jenom jednoho druhu vždycky. Zatím letmo, co jsem se díval, se zdá, že to funguje docela. A další mod, kterým jsem nainstaloval, je mod, který umožňuje nastavit creeperům, jak se mají chovat. Zatím jsem ho nainstaloval, ani jsem nenastavoval a podle toho, co jsem četl, tak bez nastavování se to chová tak, že creeper vybuchuje, ale nezničí ty kostky, že nezmizí. Všechny, které jo, udělá kráter, tady mimochodem vybuchl creeper, ale ještě před tím modem, takže mi sebou vzal jednak kus bedny a ty kraftící stolíky, i ten skvělý, co jsem si na něho minule pracně šetřil nebo zháněl slimy, tak mi ho odbouchnul. A teď s tím novým nastavením by snad creepři měli, jo, že taky vznikne kráter, ale všechna ta hlína nebo všechno, co ten výbuch jakoby v uvozovkách zničí, tak to nezničí, zůstane to tam ležet vlastně a dá se to sebrat. Jenom to jakoby vytěží, řekněme. A na stěhování těch beden, že jo, bych je musel vždycky to z nich vybrat, hodit do svého inventáře, pak zase to přesunout a tak dále, což je pakárna. Takže na stěhování těchto beden bych si pořídil doly, neboli rudlu po česku. Dělo? Ne, dolíka. Potřebuju něco složitého, nepotřebuju. Naštěstí jenom iron a desky, cool. Nejde to udělat rovnou, nemám u sebe zrovna, nemám, dobře. Je to z Jabba, čili z modu, který je hlavně známý svými barely, Just Another Better Barrel Attempt, jen pokus o další lepší barely, nebo tak by se to dalo přeložit.
jak to bylo, takhle. A když mám dolí, tak dolí je skvělá v tom, že jde se brát, tady v té bedně asi nic není, tu nemusím řešit, ale tady v té bedně je spousta věcí a já musím vzít dolíka a takhle tu bednu sebrat. Teď ji mám sebou, dolí full, obsahuje chest a hodí mi to slowness a mining fatigue. Jo, když něco takhle přináším, ale cool věc, tím pádem můžu přenést celou bednu i s tím, co v ní je. Případně dokonce tohle je asi kam si je, hele, spadli tu už to tady. Kam si to dáme, zatím si dám bedny někam třeba sem. Tak jsem to položil, tím jsem přišel zase o ten slowness a fatigue. A jedu dál, párkrát tady popřejedu. To je levnější varianta toho rudly, co mám teď, to červené, ale ještě tam bylo vidět tady to modrá verze, ta vyžaduje klasický dolík plus ještě 3 diamanty a ta dokáže přenést ještě víc věcí než ta, co teď mám, a dokáže přenést například spawner, že se dá přemísťovat, což normálně nelze. Tak a bedna a je v ní všechno zpátky. Akorát se to přineslo v opačném pořadí, tak se to opačně přeuspořádalo. Tady furt padá ten, on je tu někde nahoře, tak už jsem ho vzal. Takže jdu dále nosití. Co dále? Jo, ještě bych zmínil, že na mém kanále vyšlo tam takový třídílný seriál, každý díl má asi 20 minut, je to poměrně dlouhé a ukecané a pomalé, ale je to celé návod pro začátečníky, jak si nainstalovat mody nebo modpacky do Minecraftu, takže pokud vás zajímají takovéto věci, tak tam se dozvíte, jak si nainstalovat mod do běžného Minecraftu, nebo modpack, jak si stáhnout, jak se pracuje s Technic Launcherem, zajímavý program MultiMC, který umožňuje mít nainstalováno x Minecraftů vedle sebe, jakoby na jednom počítači mít několik a každý má své vlastní nastavení, své vlastní mody a takové věci. Je tam pak i, zmiňuji tam třeba i jak si ten mod pack případný upravit, jak z něho vyházet mody, které nechcete, jak si do něj přidat mody, které chcete, a takové základní technické věci. Takže pokud to tu někdo sleduje, komu se začíná líbit třeba, jak ty mody fungují, ale neví, jak si je nainstalovat, tak tam se to, myslím, dozvíte. Takže co tu ještě, ta bedna už se skope, to všechno unesu, takže jo, takže můžu teď už se přepnout zase do normálna. Bednu rozfláknu, tuhle věc asi krumpáčem, který nemám, aha, já už jsem tak na tom špatně, že už jsem si další nedělal. Bude to vůbec rozbít? Asi ne. Co tohle, to mělo jít za kirkou, ne, když je to dřevěné. Tak, už se nám a najít tam, tak já jdu ještě spát. Jinak ty mody, co jsem zmiňoval, že jsem tam přidal, tak ty ještě, pokud byste si teď stahovali ten modpack z Technic Launcheru, tak tam nebudou. Já jsem si přidal zatím jenom u sebe. A chvilku samozřejmě chci pozorovat, jak se budou chovat, než je pošlu tam. Tohle taky zbalím. Tady je vidět, že opravdu světlo má vliv. Jo, tady, kde jsou ty torčky, tak nerostou. Ty, které jsou daleko od torček, rostou. Takže to tady poberu a přestěhuju taky sebou. Jeskyní zahrádku, že mám plno, že to nevezmu. No, super. To jsem si pomohl. Jak to? To nejde spojit. Jde? No vidíš. Jde to nějak se třídit R-kem. Jo, a ještě nějak to můžu zefektivnit? Asi ne. A jo, jde to sebrat všechno. Já budu muset ještě zajít, teda ještě tam zaletět na cílové místo
A už ani sekírku nemám, no to jsem dopad. Si schválně nic moc nechci dělat. Dobře, nebudu to tady hrotit, prostě to tu zatím nechám, to co mám mi stačí. Zase se hodím na batíka. Jeď, leď. Tam si odložím. Stěhování teda už asi nebudeme dále točit, prostě ještě pár takovýchhle cest mě čeká a přestěhováno jest. Takže to zase střihnu. Tak přišel čas si udělat nové nástroje. Už nemám krumpáč, lopata je OK, ale potřebuji krumpáč a sekírku. A mohl bych využít rubíny a safíry. Jak jsem říkal, peridot. Jak jsem říkal v nějakém minulém díle, dají se z nich dělat nástroje, které vlastně jsou jakoby ekvivalent diamantu, akorát mají nižší životnost. Takže jo, kde mám krafťák? Vůbec, já jsem si ho někam odložil, tady. Tak to dám mezi. Tak. Takže bych si udělal prostě krumpáč, třeba safírový. Haha. Takže si udělám safírový krumpel. Safír pickaxe 750, to je slušné. To by mělo být OK. A sekírku taky. Rubínovou pro změnu. 750 taky, fajn. Krumpáč, lopata, takhle. Takže mám základ, jak je to s mečem. Ještě 6, aha, tak to si udělám i meč. Rubínový. Protože tenhle už má 6 seků posledních. Tak. A že bych si udělal lopatu, když už jsem v tom, do zásoby. Protože teď stejně půjdu asi hodně kopat. Což hned vysvětlím, prečo. Protože si chci postavit Tinker's Construct pec. A takže budu potřebovat jíl, písek a co je to třetí? Jíl, písek a štěrk. Abych si vyrobil ty příslušné cihly na tuhle pec. Takže teďka půjdu kopat a ukážem si fintu, která je tu díky tomu morf módu. Dáme si zase netopíra. Je tam taková blbá věc, že vždycky tady je inksek, netopír pod vodou. Stoupej, stoupej. To jsou dost malé nádrže. Hledám nějakou větší, třeba tady tu. Hledám olihně, hele, olihně. Nazdar oliheň. Já tě praštím s dovolením. Blbé je, tak, oliheň se rozpadla tím správným způsobem. Blbé je, že netopír nemá ruce, takže není vidět pořádně, co člověk dělá. No a teď, když jsem zabil olihní, tak se můžu stát olihní, že jo. Tady mám dole squid, můžu být i slime a případně ten spirit jsem ještě, ten jsem zabil minule a ne schválně ten lítal nebo co dělal, tak doufám, že mu nevadí voda, jdu radši bokem. A co můžu? Nemůžu lítat, aha, ale spirit lítal, jsem spirit. Ono to má i totiž ikonky takové, myslím, že ičkem to schovám. A u toho spiritu není nic, aha. Tam bývá, jo, ikonka bat má, že může lítat, je tam ten ptáček. Slime, nevím, co znamená ta ikonka s těma očima. Squid může plavat, což se hodí právě, o to mi teď šlo. Tak jo, takže se hodím do squida. A squid nevidí, jo, to bylo škaredé, squid nevidí venku. Takže jsem teď squid, tudíž nemám žádné bublinky, které by mi ubývaly. Nemusím řešit kyslíka, akorát zase mám poměrně málo života, jako odolnost, že jo, proti něčemu. A když kopu, tak to kope poměrně pomalu. To proto, že se jako znáším ve vodě, což platí i pro normálního hráče, ale když se přitisknu na dno úplně a držím klávesu dolů,
tak už kopu docela normálně. A jak říkám, nemusím řešit teď nějaké vynořování, protože jsem squid a můžu být pod vodou, jak chci dlouho. Takže naberu písku hodně, no budu potřebovat písku víc než všeho ostatního, protože si chci udělat tupec docela prosklenou, takže budu potřebovat více skla. Asi, myslím, že na základní tvar by mohlo stačit asi tak stek od každého toho materiálu. Takže si je hodím tady, ať vidím, jak se mi to vyvíjí. Jo, ten meč mi to schovalo, že už zase, aha, poslední kousky. Takže tady budu mít písek a tohleto. A ještě potřebuju jíl, který tu někde jsem taky viděl. Tady něco je. No, nemůžu se tam dostat dolů, protože to má blbý tvar pro skvída. Ale nevadí. No, běž dolů, klesni. Proč ne, už. Tak mám natěženo, natěžil jsem si klej, písek, štěrk, něco přes stek od každého a jdu vyrábět cihly na Tinkers Construct Pets, což znamená klej, písek, štěrk a já to celé, ne, štěrku mám, dáme tam celých 64 a vyrobím z toho tím pádem asi 3 staky groutů, 2 staky, jo, protože 2 grouty z jedné, ano, z té celé sady. Takže mám teď 2 staky groutů, am grout, které je třeba vypálit na cihly, tak ještě jednu pec, protože tady vyrábím sklo zatím v peci, takže ještě jedna pecka, dám ji někam vedle zatím. Uhlí by to chtělo nějaké. Uhlí je dost a já si ho můžu konvertnout, abych šetřil. Proč ne, že jo? Skonvertuju si ho na... Celý stek uhlí jsem přeměnil na tyhle ty, aha. A další věc, kterou chci, je ocel. Vyrobit si ocel, protože ty nástroje, které chci si udělat z Tinkers Constructu, co nejrychleji, tak by bylo dobré udělat z oceli, protože ocel je docela cool materiál v Tinkersu, má dost dobré vlastnosti, takže ocel. No a na ocel takový nejjednodušší způsob asi bude Metallurgic Infuser zařízení a k němu potřebuju zdroj energie a to bude Survivalist Generator, nebo tak nějak se to jmenuje. Jo a ještě jeden mod jsem si nainstaloval, mod, který tady z nejí vyhazuje, jak se tomu říká, mikrobloky a takové věci, které tu jsou, že jo, když máte nějaké ty fasády, které se dají dělat z čehokoliv, tak je tu prostě tolik kostek, co je v Minecraftu, tak tolik fasád, protože se odvozují od těch kostek, existuje. Bylo tam přes 200 stránek, už je jich tam jenom 77, protože tenhle mod, tady ještě tohle by to taky dalo zredukovat, protože to je zlatý kanistr a tady je
jeho varianta pro každou kapalinu, kterou může obsahovat, což právě tenhle mod pro některé ty věci dělá, že to zredukuje na jeden, že je vidět, jak se vyrábí ten kanistr, ale nemusí to být verze s každou kapalinou. Takže takhle ten mod zredukoval počet skoro na polovinu stránek v NEI, že vynechává takové ty v uvozovkách mikroblokové věci. Takže Survivalist Generator. A ten si dělám proto, co to je cobblestone, piston, iron, furnejska. Když jich vyrobím 20, asi se nepletu, podíváme se do té knihy schválně. Tak tady jsou nějaké, lítali daleko, nelítali až tak daleko, tak přihodím je, kde je mám, tady, tak 10 želez. Když se podíváme do té knihy, ze které jsem čerpal info, to bude, která to je, kde seš, Eureka Engineering Diary, ze které jsme vyráběli tohle, tak jako další v pořadí, to je ten už máme, Basic Duster, a pak je tu Semi Automatic Duster, který má vyžadovaný rešerše proces items in Basic Duster 20 něčeho, až tam z procesu, zatím jsem ji zprocesoval 7, tak se mi odemkne, že můžu dělat ten Semi Automatic Duster, který umí s inventorářema interagovat, to znamená, že umí z nich brát a do nich to dávat, si myslím, to železo. Takhle mi vlastně odskakuje vždycky někam do prostoru, neuloží se nikam. Tahle verze neumí nic takového, ale ta druhá by to pak uměla, když jich vyrobím 20. Teď už jich bude teda 8 vyrobeno, mělo by být. Jo, 8 z 20. To jen tak na okraj, to zatím teď nebudu vymýšlet. Takže už mám i pec. A teď by to snad mohlo i vyrobit, co? Jo, super. Tak máme Survivalist Generator. A ten si tu zatím hodím. Tady má kapacitu 10 000 RF se do něj vejde a vrazím do něj uhlí. Jedno. Tak a už se tu štosujou RFka. 13 minut to bude tamto uhlí fungovat. Jedno uhlí z toho udělá, on to ukazuje, když vlezu do toho, když otevřu jenom tak a najdu na uhlí, tak to tu není, ale když vlezu do toho generátoru a najedu na uhlí, tak je tu generate 80 000 RF rychlosti 5 RF za tik. Jo, takže takhle se dá vidět. Takže 80 000, tady se vejde 100 000, takže ještě 20 000 můžu. A jelikož 80 000, tak jedno to mikrouhlí by mělo udělat 10 000, takže když tam přihodím pak ještě dva uhlí, tak mi to vyjde akorát, že se tam nazhromáždí 100 000 RF. Tady se mi dělají ty cihly, ze kterých já si tedy vyrobím ze 4, že? Jo. Budu potřebovat nejméně 9 na základy. A já to udělám radši větší, co udělal 4x4, tak dám 16. Tolik jich ani zatím ještě nemám, aha. Tak, zatím tu moc nerozmýšlím, kam to přesně dát vůbec. Myslím si, že to se ještě vyvrbí a ona se dá při nejhorším i posunout. Takže já bych ji tu hodil někde. Má to smysl to nějak extra řešit. Řekněme, že tady 1, 2, 3, 4. Takže tady bych si ji udělal. Pavoučci jsou tu někde. A vyskládám to těmi kostkami. Pojďme. V novějších verzích Tinkers Constructu standardně tapec bývala 3x3, ale v novějších verzích Tinkers Constructu může být jakákoliv velikost, a to včetně 1x1 dokonce se dá udělat. Ten generátor je blbý, že vrčí, akorát to je otravné, když ho máte doma. Tím je, hele, návštěva. Ten je docela obrněný, osmijové brnění komplet. Vlastně ho moc nepadá. Teď přijdou kolegové asi. Masíčko mi nehodil. Eh,
No a podívám se, jak je ten Metallurgic Infuser, co na to je potřeba, že bych začal už s tím... dvě lo asi, co? Že bych začal už tou ocelí. Aha, osmium to asi možná mám, dva redstony železa, to všechno redstony budou možná problém. Pět. No jo. A to osmium mám nějaké? Jo, to někde bude osmium or, takže osmium by bylo akorát. A dá se osmium množit na poskakovači? Jo, myslím, právě nejde. No, nešlo ani v peci, ani nijak, jo, takže osmium ne. Takže osmium se dá prostě rozstavit rovnou. Tady je 10 ček, osmium stejně nebude ho víc, takže já ho teda minus 2, aby to bylo na mých 16, ať neplýtvám. Tak, to máme základ, teď budu potřebovat ten smeltery controller a podobné věci, takhle, basin, tady to bude vytékat do, já si to dám do sem, protože tady bude ještě jeden, takhle, jo, OK, takže potřebuji k redstoneům, redstone jsou až dole, a tady, kdybych začal kopat, asi to by trvalo, tak já se přesunu zpátky do mé, jo, hodím se do netopíra a přesunu se zpátky do toho tábora prvotního a tam zkusím zajít dolů a nějaký redstone někde vykutit. No, a hele, je tu. No, když jsem předtím čekal, tak ne a nepřijít. Bude asi divočina. Další, jo. No i. Tak jo. Aha, dokonce tu nějaký asi zemřel, protože tam jsou po nich. Myslím, že ten mod, co sjednocuje ty orečka, tak on je nesjednocuje ve skále, tady je co to je, tin a vedle je jiný tin, ten je z Tinkers Constructu, ten je z Industrial Craftu a když je teďka vytěžím, tak co vznikne, podle mě zůstanou. Teď mám tin Industrial Craftový a myslím, že ho hodilo tam, co, teď mám dva. Teď mám tři, jo. Jo, takže přesto, že těžím Tinkers Constructový, tin, tak se mi do inventáře už uloží jako Industrial Craftový. Všechny se převedou na Industrial Craft, například v tomto případě. Ono to má nějaký konfig, který se dá nastavovat, na co se to nějak převádí a co se převádí a takové věci. No, najednou prostě slimeů všude spousty. Jaká je to výška? 17, jo, tak tady to je red. To nové, jasně. Přemýšlím, kde jsem, výška 17, jak to tu je, tady je to 12 a 12 je cool pro případné i diamanty, takže já tu prostě zkusím, no přesně 11 by bylo asi lepší, tak já tady neslezu tu o jeden, tak tady zkusím takový náhodný mining, co to je, uran, co? Za účelem nalezení nějakých dalších redstoneů, případně i diamantů. Tady je zase nějaký ten rubín. Brenčuju. O, co to je? Není to, no je to. Není to pocestný, je to pocestný. Tak mám první diamant. První, dva, tři, cool, čtyři nebo ne, tři, obkopu si je, bublá tady láva, to by nebylo milé, kdyby mi spadly do lávy. Vidíme, co je pod váma, dobrý, tak jo, zdá se, že láva není.
jsem nahoře. O, další, super, 4. Vyteče mi na hlavu láva, každou chvíli to čekám. Můžu je těžit? Jo, můžu je harvestable. Díky tomu, že mám teda pickaxe ze slušného materiálu. Tak jo, tak vás si teda vemu, vypadáte, že to je všechno, 4 ks. Fortune zatím nemám. Takže jsou tu 4 kousci. Dobré, no. Původně jsem šel ale hlavně pro redstone. Tak ještě kousek, kolik jich mám vůbec? 23 redstone, aha, tak to nemusím zdržovat. To je jenom, že když už tu jsem. Tak jo. Tak asi toho nechám. Dám tu ještě torčku a jdu zpět. Rychle jdu si lehnout. Jo, v morfu nemůžu, jo? Jste zlý. Ty jo, slušná bandička. Doufám, že pustíte aspoň někdo maso zkažené. Do toho pavouk. Pavouka nepotřebuju, na vlákna mám len. Tak jo, nějaké masička pustili. Ještě ty potičky, co? Jen pustil bramboru, cool, to se hodí, bramboru ještě nemám, pokud vím, tak rychle si lehnu. Takže nedá se spát, když je člověk morfnutý do jiného tvora, jak jsem právě zjistil. Tak, teď mám redstone, ježiš. Au, zničíš mi generátor? Na Endermana se necítím, na to nemám brnění zatím. Pavouku, ty jsi ještě aktivní? Ty taky? Ne, ty už ne. Tak, jak to tu vypadá? Jo, generátor doběhl, už je tam těch 80 tisíc, takže mu tam hodíme ještě tu peletku. Nebo dřevo by šlo taky. Takže ještě dvě, ať to je naplno. Raz, dva. Tak, ale to jsem nechtěl, nevadí. Udělám si dvě pece. Raz, dva. Osmium to mám, to tu mám taky. Železo to, myslím, bude chtít. Železo jsem si někam odložil. Ne, že mi to tu rozkradeš, Enderman. Pusť tu kostku a vidí s rukama nad hlavou. Takže takto a teď snad. Metallurgic, jo, super. Takže máme Metallurgic Infuseru z mechanismu módu. Takže já ho prásknu tady vedle. A naplnil se energií, super. Vrazím do něj uhlíka. Zatím jeden, to by tady mělo naplnit, karbonu 10 to tam dálo. A když tam dám jedno uhlí, tak se to rozběhne. Nevím, kolik karbonu na jeden steel. Vidíme, předpokládám, že jeden. Jo, 10 karbonu, jo, celé jedno uhlí. Dobře, tak tam dáme více. 1, 2, 3, 4, 5. A já, teď se to musí pustit, vznikne Enriched Iron, obohacené železo, a to se tam pustí znova. Dodá se do toho zase uhlí, zase 10, že by, bude tam 40 teďka. Musí to projít 2 kilo, 10, a mám jeden steel dust, který se rozstaví a budu mít steel. Takže to musí projít dvakrát to železo, no já teďka udělám s bídou 4 teda. Dobré, ale to už není tak podstatné. Teď potřebuju teda ten, to se jmenuje controller, smeltery controller. Až udělám správně tu pest, tak tohle se tam se objeví plameny. Tady se to rozsvítí. Tak ještě 4. Budu potřebovat lávu, na kterou budu potřebovat kbelík.
kontroler zatím nesvítí, žádné plameny z něj nepšlehají. Ale teď... kontroler kontroleruje, super. Tak, takže mám pec. Nebudu to protahovat, čili mám skoro pec, ještě příště půjdu pro lávu, já si zajdu pro lávu sám, to asi nemusíme dohromady. Bude mi to hned teďka, ne, když tam není, nebude mě to, když tam není láva, tak mi to nebude pálit. Zajdu pro lávu, naliju tam a nějakou tu ocel si vyrobím do zásoby a můžeme příště spolu zahájit výrobu Tinkers Constructových nástrojů. Udělám si pořádné kladivo, pořádný harvester, nebo jak se to jmenuje, tu lopatu chytrou a asi no to bude zatím asi stačit a pak se uvidí, co dál. Takže tolik dnes z modovaného Minecraftu z Peklimpeku. Mějte se.